Co vlastně prožíváte, když píšete to samé, co hlavní hrdina, anebo umíte se do něj vžít? No, tak... Nebo si ho vodíte jako loutku? Eh, ono to je těžké specifikovat. Většinou toho hlavního hrdinu tvořím podle sebe, ale ty příběhy, které prožívá, jsou už jako z mé fantazie. Protože já popravdě řečeno žiju takovým velmi eh, přízemním středostavovským Až buržoázním způsobem života. A běží vám před očima jako správnému režisérovi, protože vy jste studoval i režii na divadelní fakultě, ten představový film? Vidíte to před sebou a rychle to musíte vypsat ven? E, ano, já, já mám velmi živé obrazy, až takové filmové, a e, někdy to běží tak rychle, že mám co dělat, abych to zapsal všechno. <laughs> Víte, co mě napadlo? Že bych rozhodně nechtěla být překladatelkou vašich knížek, protože překládat vaše přirovnání třeba do bulharštiny nebo maďarštiny, to musí být zážitek. Vaše knihy se dostaly dokonce do sedmi jazyků. Volali vám někdy překladatelé, co znamená to a to, jak jste to jako autor myslel? To musí být strašně obtížné. Hodně se mnou spolupracovali překladatelé do španělštiny, pan Daniel Ordoněz, kterého tímto zdravím, a. Do maďarštiny pan Gábor Hanzelík, kterého také zdravím. E, ti to se mnou konzultovali jak osobně, tak e, po mailu a e, strávili s tím opravdu hodně času. E, oba mě říkali nezávisle na sobě, že mě jako nenáviděli a, a milovali zároveň. Takže to asi funguje takhle. A buďte konkrétní, překladu. s čím měli hodně velké problémy? No, s tím jazykem samozřejmě. E, dlouhá souvětí, složité obrazy a e, spoustu termínů, třeba jako dlouho jsme řešili, jak se maďarsky řekne vorvanina, <těk> protože to není úplně typická komodita. Pamatujete si to ještě? E, ne. <laughs> Naštěstí spoustu věcí držet v hlavě nemusíte. Ale možná je to vzkaz pro všechny češtináře, kteří hledají nějaké věty na rozbor, tak u vás jich najdou poměrně hodně, vidíte. A budou s tím mít sami zamotané hlavy. Ano, já bych to nechtěl mít třeba k maturitě. <laughs> Nikomu stačí říci, že napsal detektivku. Vy jste napsal mystický gastronomicko-pornografický thriller o prvním sériovém vrahovi. Vy nás provedete putikami, zastavárnami, hampezy. Nestačíme se divit, co na nás ten nejrůznějších lahůdek. Napadlo mě, jestli jste náhodou neměl hrozný hlad, když jste to psal. Já jsem měl spíš chuť než hlad a také jsem si většinu těch receptů vyzkoušel, ale s jedinou výjimkou, a to je ta kravská hlava, pečená zevnitř, s komínkem vyvedeným z ucha, tažená na vozíčku, protože kravské hlavy aspoň u nás v řeznictví nemají, těžko se to schání. Ono do oběda ještě nějaký ten čas zbývá. Nevzpomněl byste si na nějakou opravdu reálnou, skutečnou, inspirativní lahůdku, kterou bychom našim posluchačům poslali a doporučili? No, já myslím, že rozhodně ty morkové květy. Vydávejte. To je staropražský recept, kde se vlastně místo krému nebo másla používá morek z hovězích kostí, který se různě opéká, flambuje s alkoholem, přisladí a na závěr se z něj vytvoří takové dekorativní květy v těch kostech, které se vyprázdnily. To všechno se zapeče a je to skvělá lahůdka. Přesné podrobnosti laskaví posluchači najdou v mlínu na mumie. Vzpomenete si, kde jste přišel na pečeného ježka v jílové krustě? A pečeného ježka e, jsem četl už kdysi dávno e, v knížce pro děti, která vyšla asi v roce 1947 z obrázky Ondřeje Sekory a jmenovala se Ježourek Pištura a jeho přátelé. A ten hlavní hrdina ježek ten prostě byl pořád trápen, pořád ho někdo chtěl sníst, zakousnout se do jeho měkkého bříška, liška ho kvůli tomu kutála a nájezdníci ho pekli. Jestli dovolíte, pane Stančíku, mám tu pár e, posluchačských dotazů, které se věnují hodně dětem. Děkujeme za vaše knížky, dcera se bavila u mrkve, já se bavím u mlína. Teď jste mě potěšil tím, že bude nová dětská. Bude? Ptá se Eva a ať se vám daří. Ano, děkuji. E, připravujeme novou knížku pro děti e, s výtvarnicí a komiksovou kreslíčkou Toybox a ta knížka se jmenuje O díře z Trichtýře. A je není pozoruhodné, že hlavní hrdinka je opravdu to díra z trichtýře. A to je ta díra, která které se nelíbí v trichtýře a ona se rozhodne, že z něj odejde a bude hledat nějaké místo, kde žijí jiné díry. E, čili vlastní, vlastně hlavní hrdinka neexistuje. A navíc ještě v té knize bude ta kniha bude provrtaná, takže tam ta díra opravdu bude na každé Fyzicky stránce. Bude provrtaná. Fyzicky bude provrtaná a bude vlastně na každé stránce obrázek od Toybox a v tom obrázku bude ta díra, ta díra. Když píšete pro děti, je to stejné nebo se musíte hodně krotit, aby vám děti rozuměly? Já se nemusím nějak nastavovat, já jsem asi pořád velké dítě, takže jako to mám v sobě, ale ten princip je stejný. Ať píšete pro děti nebo pro dospělé, tak základ je dobrý příběh, bez toho to prostě nejde. A ty děti se navíc nepřetvařují. Když je, když je to nebaví, tak prostě tu knížku nedočtou, nebo si s ní podloží stůl a, a tak dále. A jsou vaše dětské knížky opravdu testovány na dětech? Zkoušíte to? E, určitě. E, já často a, a rád jezdím číst do škol a e, tím zjišťuju, že že ty děti jako jednak ty knížky opravdu čtou. A, i, I když jim tam tu knížku čtu, tak e, cítím, že jako reagují dobře, e, je, to, je to perfektní. A odoláte pokušení přidávat tam nějaké poučení, nebo to prostě patří do dětské knížky? E, já, to, já to dělám tak jako synkreticky bych řekl, jo, že e, třeba ten základ je pro děti, ale pro dospělé, které těm dětem třeba čtou, tak tam dám takovou drobnost. Například... Takže abych se bavila i já, jako maminka, když to budu číst svému dítěti. E, přesně tak. E, někdy, někdy je to v textu, někdy je to v obrázku, e, protože třeba u knížky Jezevec Chrujda točí film. My e, ilustrátorka Lucie Dvořáková udělala radost, protože věděla, že mám rád e, film Casablanca, a tak tam namalovala Jezevce, jak hraje ve filmu Casablanca jako Hambry Bogart, jak, jak si dívá na to odletající letadlo, které odletá, odletá z straka, a e, pro dítě je to jenom obrázek, dospělý se pobaví, když v tom pozná tu scénu z toho filmu, tak takhle to dělám. Když jsme u toho jezevce, který se jmenuje Chruida, tak v jedné knížce má také protřelého tchoře Smradolfa. Kam chodíte na ta jména? A to Já. není jenom u dětských knížek podotýkám. Já jsem si už od dětství Strašně rád takhle jako vymýšlel taková jako uh, legrační a, a překroucená jména. A tak mi to nějak už zůstalo. A <laughs> Smradolf je, je prostě takový zlosin, ale takový milý, bych řekl. Když jsme ještě u toho, u toho jezevce, neptají se náhodou děti, proč zrovna jezevec nechce jezevčici, ale chce krásnou lasičku? No je to Co trošku, jim to děláte v té hlavě? <laughs> je to trošku takové mezidruhové křížení, že? ale já si myslím, že to je právě důkaz toho, že láska může překonat i jako velké fyzické rozdíly